Já vás zdravím u dnešního videa a tento týden bych vám chtěla ukázat, co jsem tvořila. Začínáme v pondělí a začínáme šátkem, který se jmenuje Wildberry. Je od autorky Sis Homemade, kterou možná znáte spíše z návodu na šátek Sis Love. A tenhle šátek bych asi nedoporučila úplným začátečnicím, protože jsou tam pecečky a celkově to střídání vzorů asi není vhodné úplně pro ně, ale šátek se mi strašně moc líbí a vůbec nelituju toho, že jsem dala pár korunek za nákup tohoto, za koupi tohoto návodu. Háčkuju z příze Flowers háčkem číslo 3 a uvidíme, no, snad se mi podaří ho tento týden i dokončit. Chtěla jsem jenom těm, kteří přízi Flowers neznají, ukázat, jak vypadá taková změna barvy. Je tam takový maličkatý uzlík, přes který se vám jedna nitka vlastně změní, je to 4 nitka a přejde postupně do takové jiné barvičky, takže skoro nic, co by šlo nějak extra vidět a v práci se to ztratí, navíc dá krásně ještě i ustřihnout a opravdu vidět vůbec nic nebude a rozhodně se to nerozpadne. Tak já mám úterý večer a právě jsem se dostala k poslední barvičce mého klubíčka a postupně se budu chystat na lem. Zatím se mi to opravdu hrozně moc líbí a nemůžu si ten vzoreček vůbec vynachválit. Tak já mám právě středu a dokončila jsem šátek. Pokud by vás zajímalo, tak mi vyšel teda veliký 69 cm krát nějakých 153 cm. Prozatím bez zipnutí, takže uvidíme, co to udělá, až ho hodím na šňůru. A zakončila jsem ho teda jednoduše tak, že jsem udělala jednu večkovou řadu a potom tady mám vlastně obloučky s pikotkou nad třetím dlouhým sloupkem. Kdyby vás zajímala barva Flowers, tak je to tahle barvička 290. Šatek vypadá opravdu moc hezky. A těším se, až ho vypnu a bude úplně dokonalý a prostě ty vzory úplně dostanou ty svoje podoby tak, jak mají mít. Takže za mě úplně pecka a já jdu vymyslet něco nového, co na háček nahodím. Tak jsem se nakonec rozhodla, že uháčku medvídka. Vybrala jsem si k tomu Kamilu od vlny Hep, je to barvička 8166, mám ji z klubíčkovny, k tomu tady mám kousek bílé barvičky, filc, háček 2,5 mm a stužku. Tak se na to vrhnu, až bude zase chvilka a ozvu se, až zase něco utvořím.
Tak jo, já mám čtvrtek a medvídek je právě hotový. A dopadl asi takhle. Tak můžete posoudit sami, mně se moc líbí. A kromě toho, že jsem ho dneska dokončila, tak mi přišla taky zásilka z klubíčkovny s novými zásobami. Tak já mám pátek a dneska mě tak jenom napadlo, že včera jsem vám neukázala novinku. Je to Bella Ombre batik od Alize. Je to novinka na českém trhu nebo obecně na trhu, ale věřím, že už je celkem profláknutá tak nějak jako mezi háčkařkami obecně. Každopádně, kdyby ji někdo neznal, tak je to klubičko, které má 250 gramů a zhruba 900 metrů. Vypadá jako poměrně malince v poměru mojí ruky. Každopádně má hezké kombinace tón v tónu. A co je malá výhoda, třeba aspoň pro někoho je, že nemá uzlíky, ale je vlastně celá ta nit barvená. Takže ona jde od světle modré a postupně se stmavuje až do té tmavé modré. A nepřechází přes uzlíky jako třeba Flowers, kterou jste mohli vidět už v průběhu tohoto videa. Takže takový malinký tip, pokud někdo nemá rád uzlíky, tak si myslím, že ta Bella Ombre batik je opravdu super. Tak jo, já jsem si na háček nahodila nové zvířátko. A můžete hádat, o jaké zvířátko půjde, co z toho vznikne. A myslím si, že ti z vás, kteří mě už mají trošku v oku, tak asi i z těchto dvou dílků poznají, o jaké zvířátko půjde. A že to nebude nic složitého. A myslím si, že v průběhu vlogu se to dozvíte. Tak jo, já mám právě sobotu a pokračuji v tom tajném zvířátku, tajně na tajném. Jenom kdyby vás zajímalo, tak je to příze Kamila v barvě 8085. Je to taková jemná modrá. A jsem sama zvědavá na výsledek, protože tuším, že z této barvy jsem ještě žádné takové zvířátko nedělala. A uvidíme. No. Já jsem zatím zamilovaná, tím se mi to moc líbí a těším se na výsledek. Jinak kdyby vás zajímalo, očička jsou to 10 mm a místo značkovače jsem si poměrně oblíbila v poslední době používat zbytek nějaké barevné příze. Nevím, nedělá to takové dírky jako třeba značkovač a je mnohem pohodlnější to předělávat, prostě posunovat, protože když máte dlouhou nit, tak si ji posouváte třeba po každé řadě, pokud to potřebujete. Já mám většinou nějaký záchytný bod, podle kterého to dělám. Takže jenom takový malý tip pro toho, komu nevyhovují značkovače, ale myslím si, že to všichni z vás znají. Já jsem se pustila do třízení kubíček, respektive do takového jarního uklidu a dělání pořádku. A chtěla jsem vám ukázat, že tam ukládám i ty svoje nové bely a že tady mám v zásobě dvě flowersky, takže si myslím, že mám pořád nějaké nápady a až to všechno srovnám, tak vám to určitě ukážu. Tak jo, tak já mám právě hotovo, protřízeno, srovnáno. Tohle je celý box 100% vlny, ten především je tady Kamila, Katánie, tady mám vidím jí katonu a tady jsem teda nechala dvě flowers a byly dvě. Plus jsem ještě teda přidal tady tyhle balíky Kamil. Tohle je takový myšmaš box, kde mám strašně moc klubiček Merina, nějakou perlu, kory na zkoušku. Tady jsou všechny jeans, toto je Starleta v takovém boxeru. Jsem teď jakože zazimovala, dokud nebude čas na vánoční stromečky. Tu používám na stromečky na stojánku. Tady je jedna Gina Tropical a potom tady mám nějakou Baby Best. Tady je Everyday. Tady je Joy. Ne, to je King Kong, pardon, od Don't Have. Tady mám dvě Moonlight, jednu v černé a jednu ve žluté, pár chlupatek, toto je Toffee a tady je Mink.
potom tady nějaký zbytky, tady jsou dvě kotru sox, které jsou super teď na jarní čepice, to moc doporučuju, byť je to ponožková příze, tak je na to úplně bezvadná. No a tady je jeden boxík, taky zazimovaný, toto je všechno Dolphin Baby, tady mám dna srdíčková, toto všechno je Tulip Big, toto konkrétně je Tulip Big Color od vlny Hep, takže ty tady taky čekají na zimu. Tady mám kordy špagáty, jedny Rainbow Cake, nebo Cake, a tady toto je paty od vlny Hep. Takovou hitovka loni v zimě, tuším. A taky čekají na své projekty, no a tohle jsou všechno moje zásoby teda. Konec týdne znamená poslední nedělávky a já nestíhám. Chybí mi ještě jedna součástka k tomu, abych mohla začít sešívat, takže tento týden už to bohužel nestíhnu. Proto bych se s vámi chtěla rozloučit, chtěla bych vám taky poděkovat, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, tak budu ráda, když mi dáte like, když zanecháte nějaký komentář, ať už s tím, co byste třeba chtěli vidět nebo vědět, co by vás zajímalo. Já se budu snažit vám na všechno odpovědět a budu se zase na vás těšit brzo u nového videa. Tak se mějte moc hezky. Pa, pa.